stop, stop, prosím vás, zastavte to. To je hrozný. Děvčata, takhle to opravdu ale dál nejde. Teď to konečně vidím. Zepředu. No až doteďka jsme na vás koukali vždycky jenom zezadu. Ale zezadu dobrý. Jo. Jenomže víte, o co jde? Proč tady jste? Vy musíte hned na začátku upoutat oko diváka. No, ale to byste napřed museli trošičku ubrat na oblečení. V těchto skafandrech to opravdu už nepůjde. No. Rozumíte, když tady ten pán vedle mě už skoro usínal. No tak já ho odsud vyrazím. Ale ne, naopak. My ho musíme získat pro ten program. My toho pána musíme potěšit pohledem na nějaké, já nevím, nějaké lehké erotické prádelko. Já mám akorát trenérky s lampasama. To jsem nemyslel my dva. Ne. Tady děvčata. Protože jinak do světa opravdu neprorazíme, pokopte to. Ano, to je pravda, tak děvčata, opravdu. Sebrat se zpátky honem. Šup zpátky. Znovu zpátky, ubrat na textilu, rychle, ať to odsejpá. Ano, a začneme znova. Začneme znova a tentokrát už opravdu světově. Odvolej rande a koukej na šarády. Láká tě vrušení, tak koukej na šarády. Omrzel tě život, koukej na šarády. Šaráda, šaráda, různá kouza ovládá. Šaráda, šaráda, je tu pro vás. Guten Abend, meine Damen und Herren. Překládej. Dobrý večer, moje dámy a pánové. Moje dámy. Pány ty si klidně nech, ale dámy jsou laskavě moje. Ještě jednou. Dobrý večer, jeho dámy a moji pánové. Herzlich willkommen bei unsere... Srdečně vás vítáme... Eine kleine Scharada. Scharada, ja. Ano. Was ist das Scharada, ja? Co je to za blbost? Scharada je německý blbost? Ne, já se ptám, co je to za blbost. Proč se tady mluví německy, když jsou tady sami Češi? No teď jo, právě proto, tak jim to překládej. A kde jsou ty Němci? Jaký Němci? No kvůli kterým se tady mluví německy? Tady se nemluví německy kvůli Němcům, ale kvůli světovosti tohoto programu. Jo, tak tohle ten program už je světový. No není zatím. Protože byl až doteďka určený výhradně pro tuzemsko. Jenomže pro tuzemsko už dneska v showbiznisu pracují akorát nýmandi. Kdo nedělá provenek, který je totálně odepsaný. No, proto se snažím udělat z nás trošičku takový vývozní artikl a hned to jedu cizojazyčně, protože s češtinou končí naše sláva v Rozvadově. A v kolika jazycích to pojedeme? Ve všech. Pro Boha. Které ovládám. A tak to jo, tak, ale to se z toho Rozvadova moc daleko nehneme. Ale klid. Němce už mám zmáknutý, ty se teďka postarej o Angličany a Francouze. Jak postarej? Tak aspoň pozdrav. To bylo anglicky nebo francouzsky? A to oni už si přeberou. Ale dobře, ale jak mají cizinci u obrazovky poznat, že to teďka bylo určený jim a ne třeba důchodcům z Prahy 8? No tak aspoň nějak oslov. Vážení a milí důchodci z Prahy 8. Prosím tě, tak chceš do Evropy nebo do penze?
Já myslím, abys oslovil ty cizince u obrazovky. Ale jo, to já ti je klidně oslovím, ale aby se mezi tím, víš, necítili uražený Němci, že se jich dlouho nikdo nevšímal. Klid, Němcům, já už to vysvětlím. Snadno jim to vysvětlím, že jsme kromě nich tady měli taky Anglány s Frantikama, takže jsme je na chviličku museli odsunout. No, na který kameře máme Němce? Tady. Liebe Deutsche, entschuldigen Sie bitte. Co to děláš? No, omlouvám se Němcům za ten odsun. Já bych to zase s tím omlouváním tak nepřeháněl. Omluvil se někdo nám za upálení mistra Jana Husa? Prosím tě, co sem taháš Husa? Já se prostě chci dostat do Evropy, no tak proto se k té Evropě chovám slušně. Protože jedině ze slušností... Se dostaneme do Asie. Je to možný. Je to možný, tak já tady pracuju, já se snažím exportovat českou televizní srandu. A ty nejen, že to bojkotuješ, ale ještě Němcům jsem se málem kvůli tomu zavrtal až do tlustého střeva. A ty mi tady klidně hodíš do jednoho pytle Angličany s karlínskýma důchodcema. Ale klid, však my se do té Evropy dostaneme. A když to nešlo po dobrým, bude to po zlým. My se totiž do té Evropy prospíváme. Raní mlha nad Madridem, raní mlha nad Vídní. Tam i tamto perou s klidem, jen my jsme hned nevlídní. Slunce vyjde nad Paříží, pozlatí Šámselize. Nad Prahou se slunce skříží s mrakem, který nezmizel. Přežili jsme potopu, čert vylít dírou ve stropu, a tak voláme Evropu. Evropo, Evropo, jásej a křič, ať hudba burácí. Od tvých bran Evropo dostali klíč Češi a Slováci. Evropo, Evropo, jásej a křič, ať hudba burácí. Od tvých bran Evropo dostali klíč Češi a Slováci. Blahá noc je v Římě právě, v Liverpoolu jak by smet. My si můžem dík té zprávě cíl své cesty promyslet. Projdeme se Cařihradem, v Aténách si dáme sraz. Jestli všechno nerozkradem, pojedem tam příště zas. Přežili jsme potopu, čert vylít dírou ve stropu, a tak voláme Evropu. Evropo, Evropo, jásej a křiš, ať hudba burácí. Od tvých bran Evropo dostali klíč Češi a Slováci. Evropo, Evropo, jásej a křiš, ať hudba burácí. Od tvých bran Evropo dostali klíč Češi a Slováci. Evropo, Evropo, jásej a křiš, ať hudba burácí. Lotký brat Evropo dostali klíč Češi a Slováci. No, nevím, jestli jsme se zrovna touhletou písní nějak výrazně hnuli z toho rozvadova. A klid. Ale když se nás Evropa nebude ochotná reflektovat jako na zpěváky, tak jim můžeme nabídnout těžší kalibr. Proto teď uveď naše první hosty. Dobře. V našem pořadu teď vítám skupinu...
skupinu. Teď mi vypad ten název. A teď je to tak jednoduchý, jestli musíš vzpomenout. Napovím ti, no. Zdroj života každého Čecha. Zdroj? Plzeňský prazdroj? Tak jinak. Co je tvůj nejdůležitější orgán? Tak se žádná skupina nemůže jmenovat. Ale jo. Ne. Dobře, řeknu to za tebe. Ne. Skupina České srdce. Nejsi z těch, co se rozpustí, jak v koktejlu let. To, co ti připomíná zlé trápení, je možná, má milá, víš, já nevím, možná slabý stín mého soužení a patří k nám. Se rozpíjí s barvou na píčkách. A co já? Stíny splývají s nocí potají a já se ptám. Ta kapna jedu u ďábla jen tak do vína. Má bývalá, bývalá jedna jediná. A svítá
lásce se postrácí, hned co přebývá, něco se nevrací, něco už nezbývá, a tak se vytrácí, jako se rozpouští koktejl let. Slyšte, české srdce. Tak mě nějak vrtá hlavou ten váš název. České srdce. Uvážili jste to dobře? Proč myslíš? No mně připadá divný, že jste se sami tak nějak pasovali na kapelu pouze republikové úrovně. Nemohlo být to srdce už rovnou federální? No nám se líbí náš název. Ačkoliv na Slovensku právě, možná teď kvůli názvu nám odpadly nějaký koncerty, nevíme. A jsme u toho, víte? Jestli ono je chytrý, zdůrazňovat dneska nějak moc přehnaně to čeství, víte? Chlapci, já to s váma myslím dobře, asi takhle. Minule jsme tady měli slovenskou... Vážně to s váma myslím dobře. Měli jsme tady minule slovenskou kapelu, jenomže ta se jmenuje Tým. Jo? A já silně pochybuji, že bychom ji pozvali, kdyby se jmenovala třeba Slovenské ledvinky. Snad jste se pozvali právě, protože je to dobrá kapela, nebo ne? Ale jo, to ano, ale taky trochu proto, že mají nezávadný název. Takový univerzální. Tým. Tomu rozumí každý. Tomu rozumí Švéd, Španěl, Mongol, jo? Ale slovenským ledvinkám dneska rozumí málo kdo. To by se dalo přeložit, ne? A to jo, to asi jo, ale teď vám neřeknu přesně jak. No nějak třeba Slovakische Chlastfilter nebo tak nějak. Moment! Chcete tím říct, že i vy při svých cestách do zahraničí operativně měníte svůj název podle toho, kde jste? Měníme a to tak, no? Že ho překládáme. Překládáme, ale ne do všech jazyků. Jenom tak, aby tomu každý rozuměl. No jo, ale překlad nestačí. Překlad nestačí. Chlapci, já bejt, chci vám opravdu dobře. Já bejt na vašem místě, jo? Tak já bych aktuálně měnil název podle místa, kde zrovna jsem, jo? Například v Mnichově německé srdce, v Římě italské srdce, v Londýně anglická slanina. A v Bratislavě? To Bratislavě. Budapešťský guláš. A správně. Správně, ten se mně líbí, tenhle kluk jediný. Ten to pochopil. Správně a měli byste kšeftu jako nikdo jiný. Ano. Tak jak vás poslouchám, tak si myslím, že se necháme název České srdce. Dobře, no. Tak myslíte, ale dostanete se s tím nejdál tak do Humpolce. Si na mě vzpomenete. No nic, co nám zahrajete? Zaslíbený kraj. No jo, tak to já už se ani neptám, který kraj máte zrovna na mysli, že jo? No tak, České srdce. Mi sunt la, to e mui zaslibenei crai.
Přátelé, vsadím se, že kdybych to teď mezi vámi udělal takový malý průzkum, těžko tady najdu člověka 100% zdravého. Že jo? Ne, je to jasný, každýho z nás tak trošku něco trápí, něco bolí a ten, koho nebolí vůbec nic, ten je na tom se všech nejhůř. To může být něco, o čem ještě neví, dejte svatý pokoj. A tak je celkem logické, že poslední dobou všichni tak nějak obracíme svoji pozornost od Ústavu národního zdraví k lidovým léčitelům. Někteří z nich mají natolik nadpřirozené schopnosti, že dokáží uzdravovat třeba i početný dav, který se shromáždí někde na náměstí nebo na pláni a tak podobně. Tyhle ty mimořádné jedince jsme až dosud dováželi z ciziny. Za drahé devizy, že? Pár jich tady už bylo. Jenomže já vám teďka chci představit prvního Čecha, který má právě tyhle ty nadpřirozené schopnosti a dokáže uzdravit víc lidí najednou. Věřte nebo nevěřte, pokud jste si sem dneska přinesli nějaké choroby, odejdete bez nich. Ano, a za chvíli přijde první český hromadný léčitel, pan Jaroslav Šarlata. Vítejte mezi námi, pane Šarlata. Jméno jste mi splet. Tam je V. Vy jste Varlata? Já jsem Šavlata. Jo, tady je to V. Šavlata. Odpusťte, pane Šavlata. To víte, bez brýlí je můj zrak poloviční. Na ten byste se mi pak mohl případně taky podívat. Víte, já jsem tady o vás říkal, že máte takové ty nadpřirozené schopnosti. Řekněte nám, jak jste vlastně v sobě objevil tu nadpřirozenost? No, tak zčista jasná. Najednou jsem prostě dosáhl nadpřirození. To je úžasné. To se málo komu poštěstí. Vy jste mi ale slíbil, že se tady pokusíte tak nějak uzdravit naše diváky. Platí? Platí. Platí každý. Děti. Děti polovic. Ale tak s tím se počítá, ne? Tak kdo by chtěl dneska šetřit na svých nemocech, že? Víte, ale já stejně vím, že vy ty peníze nakonec používáte na nějaké dobročinné účely, že? Jistě, zrovna minulý týden jsem investoval nemalou částku do zrychlení léčitelských služeb. Ano. Koupil jsem si podstatně rychlejší automobil. Ano. Ale pojďme už k věci. Aby se diváci, vlastně už teďka vaši pacienti, tak nějak zbavili zábran a bez obav se svěřili do vašich rukou, bylo by možná dobré, kdybyste nám názorně předvedl, jaké ty léčitelské metody vlastně používáte. Hlavně, aby tam nevlítla zpátečka. Co pak, ono se to nedaří vždycky? Ne, toho si nevšimejte, to bude v pořádku, doufám. Ano, víte, myslel jsem si pro názornost, že by bylo dobré, kdyby třeba, já nevím, některá z našich děvčat, že by vám třeba dělala figurantku. Co říkáte? Nic. Ano, víte, já bych sám nějakou, pojďte, děvčata, nějakou. Tak třeba tadleta, no, víte? No, ale já jsem zdravá, naprosto. To by mohl říct každý. To až, co řekne pan léčitel. Víte, postav se takhle. Tak, víte, a mě by zajímalo pro názornost, když se tak na ní podíváte, pane Šavlata, kde byste asi začal? No, tak o tom bych tady nerad, víte. Rozumíte, mě zajímá vaše specializace lékařská, jestli jste, dejme tomu, očař nebo krčař. No tak, když už, tak jsem spíš prsař. Aha. Takže plicní choroby, ty asi zjišťujete ze všeho nejdřív, že? No tak nebudu vás rušit. Já vám to vysvětlím, je to v podstatě jednoduché. Hmm. Já z pacientů ty choroby prostě jakoby vytahuji ven, víte? Ven je vytahuji. A kam je dáváte? Nikam, nechávám si je u sebe. Oh. No tak předveďte, my jsme zvědaví všichni. Tak napřed samozřejmě navážeme slovní kontakt. Ano, pracujte. Tak, co pak, děvenko, bolí tě něco? Ne, ne, nic mě nebolí, proč? To buď ráda, psychologicky na to jdu. Mě bolí hlava, v krku, břicho, žáha mě pálí. Vidíte, navázal jsem kontakt a jdu dál.
No a co teď? No teď už mi začíná bolet hlava. Zpátečka. Já se toho bál. Teď nerozumím teda. Mně se prostě někdy přihodí, že ty choroby, které v sobě nashromáždím, zase předávám dál. A já to zatím ještě nedokážu regulovat. Já jsem začátečník, víte, zatím. Myslíte tak, že vy vlastně dokážete zdravého člověka totálně onemocnit? Teď se mi špatně poliká ještě ke všemu. Je to ta zpátečka. Včera jsem dělal záškrt. Aha, no dobře, no tak helejte se, víte, co ještě dejte, ten tyfus a tu žáhu, nebo co jste to říkal, jo? A půjdeme rovnou na naše diváky, no. Tak naší figurance poděkujeme, jo, že od vás tak hezky chytla všecko možný. A vy už teďka vlastně můžete dokonale vyprázněn jít na naše diváky. Dejte se do nich. Tak vážení přátelé, předně se soustředíme. Zvláště vy nemocní, ale já si vás proberu postupně všechny, ano? Takže já bych začal někde kde. No tak třeba tady u toho pána, že? Nebojte se. Takhle jak si pálení cítíte, že? No. Sakra, chlape, vy máte astma jak bej. Kde jste k tomu přišel? Léta, je co? No nic, soustředíme se. Já přejdu na další objekt, ano. Zase pána, ať je to spravedlivé, že? Jsem zapomněl, co já jsem to chtěl vlastně. Aha, takže od pána jste na tak sklerózu. A vy jste kdo? To je jasný, skleróza jak čepice teda. Vy jste Kouba z Radlic. No jo. Přátelé, jak koukám, z léčení už dneska nic nebude. Tady pánovi ze sklerózou poděkujeme, že si na nás dneska vzpomněl. Přišel se na nás podívat, pěkně děkujeme. Člověče, ale vážně jste mě hrozně povědomí. Vážně. No jistě, televize, šaráda, to jste vy. A vy jste kdo? Já jsem přece léčitel Šavlata. Šavlata. Kouba z Radlic, těší mě. Say that.
vítězstvo a rád zatřekneš hello. Tak vidíš, nebylo to špatný. Netleskáme jenom tak ze slušnosti. Ačkoliv, když se na to tak jako podívám v širších souvislostech. Co pak, byl tam nějaký kiks? Ale ne, dobrý. Tady pro nás až. Ale já jsem si to tak jako zkoušel představit třeba někde ve Wembley. Víš, jak jsou teďka takový ty, je toho hodně ty dobročinný koncerty. Říkám, sejde spousta zpěváků, všichni tam zpívají zadarmo. To tady frčelo už dávno, říkali jsme tomu brigády. Jo, že bys jela na brigádu do Wembley. Mm-hmm. Byl by to třeba, já nevím, nějaký dobročinný podnik, výtěžek by šel třeba na podporu osamostatnění Chocka. Víš, a takhle jako před tebou by šla Whitney Houston, po tobě by šla Tina Turner. To je co? Já nechci říct, že by ses jako vyloženě ztratila. No ne. Ale přece jako něco tomu chybí, víš? No tak oproti těmto zpěvačkám v první řadě barva pleti. To jak to by spravil týden na sluníčku? To není problém. Ale já chci říct, že než my všichni tě tak nějak do Wembley pošleme reprezentovat, my musíme mít jistotu, že jsi tak nějak v pořádku. Že jsi kádrově čistá. Hele, já to nebudu napínat. Já jsem přinesl kvůli tomu takový dotazník a ten tady vyplníme, potřebuju pár takových údajů. Prosím tě, co je to za dotazník? Jako vždycky, jo?
Těch jsem se navyplňovala tisíce, takže už je znám z paměti. No? Máte příbuzné za hranicemi, udržujete s nimi styky, váš politický postoj před rokem 45, po roce 45, po roce 48, před rokem 68, po roce 68... A víš, že je to úplně stejný? S tím rozdílem, že teďka už je to s obráceným znaménkem, víš? To, co dřív bylo mínus, tak to je teďka plus. Jo. A to, co dřív bylo plus, tak o tom už radši ani nemluvit, víš? Hele, tak já to vemu po pořádku, ať to nezdržujem. Dobře. Tak, jméno. Tak to je celkem jasný, že jo? Jmenuješ se, doufám, Ondráčková. Jistě. A jenom, jestli to není nějaký pseudonym, víš? Dál, bydliště. Řitka. To já vím, že je to nějaká díra, ale jak se to jmenuje? Teď to říkám, Řitka. U Mníšku pod Brdy. Řitka. Čeče, tady by to možná chtělo nějaký pseudonym. Mně to nevadí. No, nevím. Tak dál. A teďka to začíná být zajímavý. Vaše postoje v únoru 48. Zprostáku. No, od kdy je únor zprostý slovo? Od 48. Aha, dobře. Víš, co já to proškrtnu teda. Nebo napíšu, nebyla na světě. A další. Pozor. Váš nejoblíbenější politik... No, to je jednoduchý. Moment. To není celý. Váš nejoblíbenější politik před rokem 89. Aha, no tak to žádný. No. Říkalo se lecos. Co takhle? Š? Št? Jo, Štefany, tak ho tam napiš. Ty jsi měla techtle i se Štefánikem. Jo, i se Štefánikem. A pak mi ho přebrala Ljuba Hermanová. Se Zápotockým jsem chodila jenom chvilku a kdyby předčasně neumřel Zdeněk Nejedlý, tak s ním chodím dodnes. Pozdrav pánbu. To bude sousto pro bulvární plátky. Česká Madame Pompadour je z Řitky. Teda opravdu drby a drby a jenom samý drby. To je snad úděl zpěvaček. Já už toho mám ale opravdu dost. Pořád někomu něco vysvětlovat. Nerozčiluj se, tak to jenom dotazník, no. Tak už jenom tady mám. Viděl, hele, poslední údaj, to mě můžeš říct, co teďka budeš zpívat? Happy birthday. Nepochybně anglicky, že? Ne, česky. Ale s anglickým názvem. S anglickým názvem. To by se mohlo ve Wembley líbit. Helena Vondráčková. Prostě hlavy pletou. Happy birthday, zdravím a pozdraví nás dá. Happy birthday, prostě.
dál bez papíru, tak to mě trťá velvém. Spíš jsem teď, kam stojím. Já nevím, mě se do toho vážně nechce. Ale jo, je to jediný způsob, jak oslovit evropského diváka, i když neumíme žádný cizí jazyk. Boj se toho. Já jsem pantomimu v životě nedělal. No tak pantomimu, tak ksichty snad dělat umíš, ne? Zrovna tenhle ti docela jde. A pak já jsem nenechal nic náhodě, protože nad nácvikem našeho nového pantomimického výstupu dohlédne odborník z nejpovolanějších, Boris Hübner. Dobrý večer, hoši. Co pro vás můžu udělat? Takhle, Boris, my jsme tě pozvali, protože jsme dostali takovou nabídku, abychom uspořádali evropské turné s pantomimou. Vy dva? Jo. To je vrchol. Že jo? Tak to vidíš. Ještě jsme ani nezačali a už jsme vrchol české pantomimy. No, hele, já jsem dostal takový geniální nápad, co bychom tady mohli udělat, ty na to, když tak trošičku dohlídni. Já jsem si myslel, že bychom udělali, jako pantomimicky stvárnili život v lese. To by šlo, když jsme oba dva dřeva. Tak proč ne? To je celkem vděčný téma. Že jo? I když není moc originální, že jo? Ale samozřejmě záleží na zpracování, že jo? A na projevu. Tak ukažte, co máte, já se podívám. No. Jo, tak šup. No. Tak. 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 No tak. Tak. Tak já začnu. Prosím tě, můžeš mi říct, co teďka pantomimicky stvárňuješ? Jsem vzrostlej buk na kraji lesa. Jarošku, spíš mi připadáš pařez. Jako, no? Ale jo, mně to je jedno, i pařez můžu bejt. Děvčata, přineste mi sem lahvičku vodky. To já jsem v životě neviděl v lese na pařezu vodku. Jsem pařez, čili sťatej buk. Hoši, uvědomte si, že v pantomimě můžete bejt prakticky cokoliv. Jo. Můžete se převtělovat, můžete provokovat divákovou fantazii. Jo. Prostě všecko. Tak jo. Šup, jedem. Jo.
Mám podpaždí mraveniště. Já jsem to pochopil. Hele, Boris. A já? Nedaleko pařezu. Ale pozor. Ukrytý pod mechem. Malý roztomilý hříbeček. Hoši, já myslím, že by to spíš chtělo... Pozor, nešlápni do něj! Známe tyhle hříbečky pod novinama. Ty si do něj trochu šlápneš. To je dobrý. Já myslím, že by to spíš chtělo znázornit život v lese. Jo? Nejenom pařez a hubičku. Ale co člověk? Člověk se nechová v lese zrovna vždycky ekologicky, že? To je pravda, takže hříbeček pod novinama zůstává. Nejenom to, on se chová i jinak zhůvěřile. Třeba rozdělává oheň. Dobrý nápad. Rozděláme oheň. Tady bude ohniště. Půjč mi sirky. V pantomimě? Proč? Ty budeš. Sirka, Jaroušek bude škrtátko. Tak. Tak, hezky. Tak šup, jedem. Škrtej. Tak co je? No zatím jsem si neškrt. To je jasný. Tak to je jasný, týhle hlavice už to dávno nezapaluje. Je, hořím. Já jsem chytnul, plápolám, já se rozhořívám, já už jsem ohníšek, já plápolám. Co to děláš? Přiložil jsem druhý poleno. No, dovol. Nekecej a hoř. A nebo jiný způsob neurvalého chování člověka v přírodě. Počkej, napřed nás uhas. Pojďte. Já chci jít sám od sebe. Člověk v lese. Co zase? V lese. U studánky. Ne zajíčka. Bije automobil.
A zbývá už vlastně jenom jediná otázka. Co říci závěrem? Že už mě sem nikdo nedostane. No počkej, ono už to sem možná ani nebude zapotřebí. Přátelé, pokud někdy v budoucnosti pojedete, dejme tomu do Londýna, do Mnichova nebo do Paříže, stavte se za námi, my už tam určitě někde budeme vystupovat. Protože oni v Paříži čekají zrovna naši pantomimu. No a pokud nám náhodou to zahraniční angažmá nevyjde, tak už vás teď můžeme pozvat. Přijďte sem příště s námi oslavit konec roku. Ale to se ještě moc rozmyslím. No ale teď už nás omluvte, my se taky ještě musíme rozloučit s našimi zahraničními diváky. Meine Namen und Herren. Ja, das ist schon total Schluss unseres Strandprogramm. Auf Wiedersehen, meine Damen und Herren, und nächstes Mal willkommen nach München. Ja, auf Wiedersehen. Thank you.